Dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám u dalšího pohledu na hru. A tentokrát je to hra z lékařského prostředí. Je to prostředí, které máme všichni rádi. Díváme se na něj v seriálech, ve filmech, zbožňujeme své lékařské odborníky. Tato hra se jmenuje Hospitalis a pojďme se na ní podívat. Nová hra, jméno hráče pochopitelně Trachta, jak jinak, a jméno nemocnice Modrá trojka. Kdo nezná Modrý trojku, napište to do komentáře, nebo si pro vás Modrá trojka přijde. My jsme zde měli nedávno podobnou hru ze školního prostředí, také v pohledu, která jakoby z oka vypadla Prison Architect. Tady máme něco podobného, pojďte se na to. Já už to těm hrem říkám takzvané zónové hry, protože vy označíte nějaký... Vytvoříte nějakou místnost a tu místnost označíte zónou. Ta místnost potom plní tu danou funkci, je to velice jednoduché a velice příkladné. Máme tady bílé zdi, přátelé, to rozhodně je naprosto korektní. Takže já vystavím nějakou základní, řekněme, vstupní bránu do této nemocnice. Můžeme hýbat, můžeme naprosto hýbat. Já tady dokonce musím odstranit, čekat, odstranit tyto keříky? Je to možné? Jak to uděláme, přátelé? Já jsem tuto hru chvíli hrál, ale pak jsem se na poměrně dlouhou dobu odmlčel a teď zase nevím, jak se to ovládá. Nemáte tady nějaké to rušení? Tady máme struktury. Medicínské zařízení. Já jsem bohužel příliš seriálu z tohoto prostředí neviděl. Takže netuším, co na co je. Předpokládám, nemáme žádný vehikl, žádný automobil. Zvláštní. Tady máme ty zóny. Kde pak máme nějaký pomyslný bagřík? A nebo mám jenom klikovat ten keřík? Pojďme na něj kliknout. Prodat. Přátelé, my prodáme tento angrešt, který zde překážel. Já musím pustit hru, ale jinak mi ty chlapci nebudou pracovat. A už tady máme divočáky. Už tady jsou naši dělníci. Mějte se, ta budova bude velice pevná. Je to takzvaný železobeton. Pochopitelně beton nejvyšší kvality. Tak dáme sem doprostřed dveře, já doufám, že to bude všechno perfektně fungovat. Máme tady nějakou zónu, kterou by se mohli nazvat recepce, to zní zajímavě. A to vyžaduje nějaký ten přijímací stůl, takže pojďme se na něj podívat. Hoši jsou velice rychlí. Tady to máme. Vyjde se nám to sem vůbec? Počkat. Přátelé, toto není žádná sranda. My stavíme nemocnici venku. Čekají nemocní lidé, je jim velice těžko. A já rozhodně nechci znevažovat to, co se zde teď odehrává. Přátelé, máme jedny vstupní dveře a jedny dveře výstupní. Což si myslím, že je naprosto dostačující. Ale ty druhé dveře, ty výstupní, nám nevedou nikam. A my tady máme nějakou obálku. Tam máme něco od direktora. Open eyes. Mám postavit budovu a najmout personál. To bych rozhodně rád, ale my se na to pochopitelně hned podíváme. Přátelé moji drazí, 666. Nové číslo ďáblovo, nové číslo satanovo. Máme tady recepci a nemáme tam přiděleného žádného zaměstnance, ale to nám zatím nevadí, musíme pochopitelně stavět dál, protože máme 1 189 000, to není mnoho, ale pozor, hledajte, korun českých, to je zvláštní, že? Až tato hra není lokalizovaná v češtině, přesto zná českou měnu, tvrdou českou měnu, která na našich trzích představuje neskutečnou hodnotu. Já bych si ale tady trošičku popradal ty keříky. Tak. A to zase musím spustit. To neumíte pracovat ve stopce. Já myslím, že já nic neuteče, takže je klidně pustíme. Na mě to nějaké rychle. Nic. To jsou nějaký trpaslíci nebo co to je? Nevadí, uvidíme. Pojďme se stavit bílé zdi. Přátelé, nejsou to bílé zdi mezi našimi přáteli.
ale jsou to naopak zdi přátelství, míru a svobody. Prodáme keřík, prodáme několik stromů, čímž pochopitelně získáme, předpokládám, nějaký financ, teď jsem nestihl, jak ten trpaslík rychle. 1600 peněz. A kolik to tady ten stromeček dostaneme? 700, jenom 700. Teď nám hraje velice svižná hudba, která rozproudí naše buňky do neuvěřitelných rytmů. Kdybyste se ptali, proč jsem tak šílený, tak jsem dneska nespál. Ale zjistil jsem, že to je právě okamžik, kdy je potřeba natočit nějaké to pěkné video a trošičku se odvázat. Tak a jedem. Hej! Kašlu na copywriting. Per to sám, DJ. Prodáme další angrešty, protože angreštů není nikdy dost. Za 16 to ty borůvky. Kriste, pane, to jsou šmoulí borůvky. Tak a my opět označíme tuto bur... Já bych nejradši ale neoznačoval. Halvej, to je ono. Toto chci. Stačí to takhle označit? Na to je to stačí, takže máme tady přijímací místnost, která je teda ku podivu poměrně malá. Abych to měl asi označit opačně. Takže pozor, znova změna. To rozdovádělo až moc. Neprodávej to, dej to do našeho skladu a budeme tady dělat změny, přátelé. A je ono, tady bude hala, kde si naši pacienti odloží své kabáty. A my sem vložíme zde. Takže já jsem to obráceně nedal, sakra. Zval to. Co tady dělá ta divoška? Holky, uklízejte, za chvilku to přijde. Přátelé, ano, jsem rád, že ani v nemocnicích, ani v žádném z vědeckých ústavů neprobíhá žádná sexistická kampaň. A vidíte, že i ženy mají uplatnění v těchto zařízeních. A jsou na předních místech. Vidíte, kdo jiný tady je? Jenom oni. Dáme jim tam asi... Budete sedět? Seďte si. Tak. A my musíme stavit, můžeme stavit další místnosti. Kolik máme peněz? No, ještě milion. Já opět prodám několik tady těch velice vzácných keříků, nejspíš se na nějaký chráněný druh. Tímco stoletá jedle stojí 700, tak tento keřík nechutné jakosti a kvality stojí, kolik to bylo, 1300-1400 000. Když jsem mohl dát dvojité, a to by se mi sem nehodil, to by nebylo na středu a já takové věci nedokážu přenést přes srdce. Máme reputaci, to je samá tady reputaci, to znamená, že naši zákazníci, naši pacienti, hovořme, přátelé, neříkejme zákazníci, jsou pacienti, lidé potřební jako ty, jako já. Máme nějak, jo, milestone, to znamená nějaké klíčové body, kterých musíme nebo můžeme dosáhnout a odemknou se nám další věci. To je skvělé. Akné, alergie. Už to tady vidím, vidíte to, přátelé? A tady máme doktorský note handbook. A vše je zde naprosto vysvětleno. Akné. Kožní postižení, jak jinak, pochopitelně. Zvláště u dospívajících jedinců se akné stává každodenním chlebem. Co tady ještě máme? Můžeme najmout pochopitelně personál. Svět portýra dokonce. Kodres probu, doktor. Tady máme záchranáře. Dobrá. Srdíčko. Tak takhle se naši... Tady vidíme, jak naši zaměstnanci... Aspoň doufám. Ne, to jsou pacienti, to nejsou zaměstnanci. Přátelé, tady vidíme, jak naši pacienti jsou spokojeni s našimi službami.
Ale já tady neustále kecám a nestavím. Takže pojďme si postavit první ordinaci. Bude to pochopitelně nějaký obvodní lékař, který se stará o ty nejpotřebnější, pochopitelně. Je potřeba ocenit práci těchto lidí, kteří denně nasazují svůj život. Život, waiting room. To je čekárna ještě, Kriste pane. Bych měl čekárny radši tady. Jde to propojit? Jasně, že jde. Ale. Boží. Ale co potřebujeme? Recepce, waiting room. Jo, nějaké to sezení, pochopitelně. Ne však sezení pro nějaké zločince, kteří by tam posedávali. No to je office. Aha, já jsem dal klasickou židli sem. Můžeme otáčet erkem, já otáčím erkem, nevím jak vy, ale já zásadně erkem. A tady můžete pochopitelně podél zdí, aby si pacienti připadali méně cení a byli povolnější u lékaře. To vypadá divně, proč to nejde? Nebo já jsem to udělal divně. Hoď to do toho, protože se vám židle budou hodit, dej to do skladu. Ty dej taky tuhle do skladu. A já se musím spustit ty zvířata. A vy sem pojďte, jo, takhle. Tak, máme tady poměrně dost židlí. Já se ještě podívám, co nám to říká zóna. Counter? Já tady nemám counter, mám? Jenže by tam chyběla ta office židle. Pa, nezlopně hro, nezlopně. Proč tady nemám office židli? Peníze mám. A konečně. Kde sedíš? Tady nebo tady? Holky. A tady by bylo divné sedět. Tak. Co říká zóna? 9x. A ten counter tam mám? Co mě furt zlobíš? 9, 2, 4, 5, 6, 7, 8. To nám říká, co tam máme. Aha. Dobrá. Nejspíš jsme povinné množství nábytků splnili. Takže máme čekárnu, máme recepci, máme vstupní halu a teď se pochopitelně podíváme na ordinaci našeho obvodního lékaře, který přijímá pacienty všech věkových kategorií a se všemi problémy. To znamená, pokud tam někdo přijde s nakažlivou nemocí Hamburg, okamžitě bude nakažen a nejspíš zemře v hrozné agonii. Tak jsem řekl název té nemoci správně. Ale taková ebola, to známe všichni, a tam se snad nedá nic splést. Velice smrtící, tak. Tady máme... jakési nastavení nemocnice. Jo, tady nějaké rychlé nebo opatrné provedení těch procedur, nebo normální, to máme zaškrtnuté. Tady máme naše výdaje a příjmy. Suma sumarum jsme na tom velice špatně, my jsme postavili zdi. To spodní patro nás zatím stálo 400 tisíc. To není, a to není přátelé mnoho. Co by jsme chtěli. Takže já mám tuto místnost, kterou mám zrovna v tuhle chvíli označenou. Já bych si z toho udělal toto. Můžu? Nemůžu. Takže já to nejdřív musím vybavit a potom teprve... Jo. To si musím pamatovat, aha. Tak to je něco pro mě. Takže, to znamená pracovní stůl, pracovní židli, klasickou židli, postel a nějakou tu skříňku z léky. Tak jsem to zapomněl. Takže, desk. Tady jsme na zdi, takže musíme ode zdi, to vypadá podivně. Tady dáme tady office. Tak, hačí můžeš udělat. Tady toho pacienta budeme drtit svým tvrdým pohledem a dáme si tam dva, kdy přišla maminka s nějakým chlapcem nebo děvčátkem, aby si měla kam sednout. Nebo tatínek, přátelé, proč neustále hovořím o tom, že jenom mami a většinou chodí na maminky. Tak, já jsem to zapomněl zase. Postel a už jenom
Medical. Tak, tady to máme tento kabinet. A postýlku pro našeho chudáčka, který trpí neskutečnými bolestmi a pláče a naříká. Co pak se ti stalo, mravenečku? Co pak se ti stalo? Snad se u vás v mraveništi něco nepo... Tak a jdeme dál, přátelé, jdeme dál. My už vlastně tady máme to základní zařízení, nám už teď stačí namout jenom personál. Tak přátelé, já jsem si musel na chvilku odskočit. Měl jsem důležitý hovor, přátelé. Proč mě někdo obtěžuje, když ví, všichni vědí, že natáčím video. On to nikdo neví, to je pravda. Takže počkat, co mi potřebujeme? Potřebujeme asi sestru, a ta je dobrá, protože disciplína 50, přístup ke svým pacientům a ke svému doktorovi 53, její schopnost být dobrou sestrou, já si to stopnu asi. Aha, kam to zmizelo? Kazuzá sestra, tady. To není ona. Já jsem to stopnul, ona zmizela? Co se stalo? My to tady můžeme dokonce... Ne. Jo, takhle. Tak, hejte, potřebuji doktora. Nechme sestru sestrou. Máme tady Kinga. Stephen King právě vyléčil všechny choroby na světě. Ale nic moc. Tady bych to viděla toho Bakera. Ježiš, není Baker autor nějakých horodových příběhů. Nejspíš ano. 1609K za den. Ale to není tak drahé, když se vezme, že to stojí 1500. Tak tento vypadá poměrně dobře. Higher, Fryer, kde jsi? Je tady někde? Čekaj, musím to zase pustit. A, už je tady, helejte. Ne, to je pacient, ne, to je doktor. Baker. Tohle je zase nový doktor, tady sedí neskutečné věci. Tak pojď sem, nebo... Ta hovna neví vůbec, kam má jít. Já jsem tady tu zónu možná neoznačil, že? A co ti tam ještě chybí? Já jsem myslel, že tam něco chybí. Tak! Označil jsem zónu, jsem teď... Běž tam! Jsem teď v akci. Dělej prodat. Jezdí autobusem. Dělníci jezdí autobusem, to je divné. A co ty, běž na thing to do? Nothing to do. Já jsem možná tu nemocnici ještě ani nezapnul. Nevadí, pojďme si pořídit nějakou sestru. Nurse. Nurse, a my jsme tady měli tu dobrou. Jo, no se to takhle. Počkejte, já to musím fakt opravdu stopnout. Co tady neustále refreshuje. A jakou vezeme? Hele, ta je dobrá v laboratoři. Radiografka dobrá. Jajajajaj. Tak, máme nurse. Portýr? No jaký nosič? Co to bude? No jaký převážeč? On převáží na nosítkách nějaké ty pacienty. Tohle to je jasné, to je záchranář. Kate Taker. Ukaž, jak vypadá Taker. Disciplína si jo. Nedělá nic. No to já rád, ale... Hledajte, tohle to je super. Thompson. Aha. Jo, portýrka patří sem a tam to ještě nikam nepotřebujeme, takže to se ale osvětlí pochopitelně během hraní. Z toho nemám absolutně žádný strach, takže máme sestru, uklízeček máme dost, to už jsem tady zdůrazňoval. Takže to by mělo být všechno, ale proč nám to nefunguje? Tak za to dám zapnuté, že? Tak přátelé, musel jsem trošku zapatrat, proč ta nemocnice nejde otevřít. Už jsem to zjistil, to souvislo s tím mailem, který nám přišel z operačního centra. A chybí nám jedna kancelář. Nebo je nejspíš nějaký principál, což neznamená, že to je nějaký clown z nějakého cirkusu, ale osoba zodpovědná za celý provoz této nemocnice, což jsem v podstatě já, co si budeme povídat. Ale přesto potřebujeme nějakého bílého koně, který nám nakonec skončí v té vodní nádrži s těmi betonovými botami.
Já tady vystavím teda, čo, co to je, to dvojitá stěna, to se mi nelíbí, já nemám rád dvojité stěny. Mě připomíná vězení, tak, takže bych tam nikdy byl. Takže my, čekat, my jsme, postavte to. Modrá trojka, prodat. Postavte mi to, hoši. A já to ještě nemůžu označit, možná tam nemám dveře, to je možná jediný důvod. Víte, že principál může přiskotačit přímo do čekárny, abych zkontroloval své doktory. Co si budeme povídat? Tak už to postavte, nemám čas, jsem honěn. Teď naštěstí přímo ne, ale a my jsme říkali office. A office postavíme tak, že tam dáme pochopitelně stůl, dáme tam židli, která je přímo úřední, a dáme tam klasickou židli, takzvanou židli, kde budete trýzněni vaším krutým ředitelem. Já se tady na to podívám. Já mám pocit, že tu hru objevuji znovu. Máte ten týž pocit? Já ano. Já nevím, jestli ten člověk se tam potom dostane, ale je mi to úplně jedno. Bude ředitel, který tam bude připoutaný, bude tam sedět a nebude ani mukat. Dám si sem pochopitelně dvě židle, protože co když kolegyně s kolegyní, nebo kolegyně s kolegyní, to už jsem řekl, nebo kolega s kolegyní, nebo kolega s kolegou, budou mít nějaké hrátky někde v nějakém skládku z košťaty, tak se to tady pochopitelně musí okamžitě řešit. Open my eyes, office už má eyes. Nemáme označeno. Tady je trošičku jiné než u těch ostatních zonových her, a to musím takto, a tady si musím vybrat. Je super, že můžeme označit v té zóně několik místností, to se mi strašně líbí. Což jsme užili tady v této místnosti a je to prostě fajn. A v tomhle okamžiku bychom mohli, ano, my teď teprve můžeme otevřít tuto nemocnici. Máme tam lékaře, máme tam sestry, máme hrozný deficit, protože jsem pochopitelně strašně utrácel a hlavně mi tady stálo spousta lidí na... A někdo zvoní. Takže přátelé, jsem zpět, byla to modrá trojka. Asi chtěli krev, nebo mě chtěli nechutně očkovat, ale prchl jsem a my můžeme konečně otevřít naší nemocnici, ale tu rozhodně neotevřeme tím, že otevřeme tento e-mail, my ji otevřeme tím, že otevřeme něco naprosto jiného. Tady máme zprávu naší nemocnice, tudíž ji otevírám a přijíždí sem právě dva noví pacienti, pojďme se na ně podívat. Máme tady nějaké symptomy u vás, chlapci? Strach? To je, přátelé, neskutečné. To člověk má strach a je unaven. Takže to bylo nějaké psychopatické potíže. Je to Alexander Murphy, 25 let, pochopitelně muž. Kondice, což vlastně není úplně dneska pochopitelné, ale kondice 64. Takže na tom není úplně dobře. Pojďme ho nechat na pokoji. Pojďme se podívat na slečnu. Josefína Volkrová, 51 let a není na tom vůbec, ale vůbec dobře. Skrytá bolest na hrudi, trpí bolestmi. Pojďme tedy nechat pracovat našeho doktora a naše, ano, tady naší portírku. Tady právě zambí, Kriste, pane. Pojďme se na to podívat, co se tady bude dít. Uklízečka se pochechtává za židličkou. Doktor jde kam? Doktor vlezl oknem do své konzultační místnosti. A teď tady hovoří, pojďme se podívat, co tady bude dít. Ano, to si stěžuje na tu bolest na té hrudi, příšernou bolest. Si to čtu dobře, snad ano. Tohle se mi líbí, že tady máme dokonce jakýsi progres toho pacientova stavu. Tak, a on teďka bude fyzicky prohlížet, což já svým způsobem chápu. Co tady dělají ty ruce? A bude diagnostikovat, konzultace už proběhla, tohle to já mám nastavit? Ta konzultace proběhla, nevím, co tady ještě děje. On někam zmizel, ale už sedí tady. Za to pochopitelně dostáváme penízky, dostáváme maníky takzvaně. Jaká zmizela, je pryč. Patrně jiné služby neposkytujeme, takže dostaneme jenom část peněz.
které by se mohly eventuálně získat. Ano, my jsme skončili u konzultace a následného vyšetření. Dobrá, to pochopitelně časem ještě rozšíříme. Unaven. Jo, a ten strach jsme říkali, takže nějaké psychické potíže. Tohle je ušní infekce, tohle to, nevím přesně, nějaké onemocnění, nějaká angína, dejme tomu. Prick test. Ne, nechci prodávat židličku, já se chci dělat, co je tady spaní. Jo, my s ní stále pokračujeme, takže další konzultace. Zlomené žebro, takže zjistili jsme, že tam docházelo dokonce k nějakému krvácení a ona měla indikované zlomené žebro. To vypadá tedy, že to pokračuje dál ty konzultace, takže nezůstává jenom u jedné. Máme tady nějaký mail, tak se tady podíváme. Co to je za mail? Pomoc v Rakousku. Dobrý den, bylo zemětřesení v Rakousku. Nechcete nám poskytnout, nebo máte dost zaměstnanců, které byste mohli postrádat? Na 3 hodiny doktora, to si myslím, že asi úplně nemůžeme. Tady za to dostaneme ale peníze, dostaneme skill. Dostaneme do jeho skillu pluska. A to deklinu. A tady máme další, máme pomoc v Číně, ale to bude asi na hodně hodin, na 3 hodiny. Ale já to nemůžu ani akceptovat. A já můžu si najmout ještě dalšího doktora, kterého bych využíval na tyhle ty srandičky. Nebo bych musel mít ještě jednu ordinaci. Já se tady podívám na doktory. A ten vypadá poměrně slušně. A já ho nemůžu ale najmout. A můžu tomuto doktorovi naopak... Jsou dokonce takové grafy. Jak probíhá ta konzultace? Tohle se mi líbí. Pozor, přátelé. Tahle hra není vůbec marná. Můžu přiřadit k nějaké té zóně konkrétního doktora? A jo, tady máme dokonce napsáno, kdo tu zónu může používat. Proč já nemůžu být ještě jednoho konzultačního doktora, takového doktora House, řekněme, a jednoho doktora, co tam sedí, co to je? Nurse, to je vlastně tu sestru, zde vyvaluje šumky, potvora jedna. A ještě jednoho doktora zde, na tom fyzickém vyšetření. Můžu, nevadí, tak já zkusím postavit ještě jednu ordinaci. Teďka říky mě rozšilují, kdyby to šlo aspoň zrušit nějakým obstojným způsobem. Nelze. Pojďte hoši, pojďte. Tady potřebujeme tady řešit nějaké situace. Ty se s toho děláš co, kromě toho, že si lakuješ nechty? Vytváříš nějakou činnost, nějaký progres, máš něco takového, co bys nám ráda ukázala. Takže ještě jednu ordinaci. A tam jsme říkali, že potřebujeme toto, to znamená to samé co vedle, co si tady budeme nalhávat. Jsme se předtím koukali na to, že tam máme nějaké ty milestone, říkám, mílové kameny, to znamená po nějakém progresu dostaneme nová zařízení. Takže já jsem na to docela zvědavý, zatím teda dělám klasickou ordinaci obvodního lékaře, co si budeme, přátelé, tady hovořit. To jsem asi úplně nechtěl, ale no, třeba to nebude vadit. Tak, pokračujeme dál a já bych tady chtěl vidět dalšího doktora.
Co mi tam chybí ještě? Není to uzavřené? Postel máme. Stůl máme. Židli taky mám. Jo, ještě klasickou židli. A pozor, máme tady milestone, takže stopka. Já si tam dám ještě tu židli. Ale hra vůbec nevypadá špatně, přátelé. Já jsem o to čekal méně a dostal jsem více v tuhle chvíli. Takže local office. Takže tohle to nám otevřelo. Jo, tady dokonce máme co potřebuje k tomu, aby jsme toto otevřeli. Ale trošku mě mrzí, že nevidím, co se otevřelo tady. Nevadí, na to musíme být připraveni. Antibiotika, léčení, antihistamika, toalety, jasně, paráda. Aha, to je ten prick test, který jsme nemohli provést, předpokládám. A na to potřebujeme místnost pro personál a provést 6 konzultací a 6 těch prohlídek. Dobrá. A já teda předpokládám, že teď jsme dostali nějaké nové věci. Máme nějaké dekorativní věci, ale to mě teď v tuhle chvíli úplně nezajímá. Rozhodně koukám, ale že bychom se mohli dát... To jsme dostali, to tady nebylo. To znamená nějaký ten automat na jídlo. Trošku dehydrace, takže kávu. A tady máme skřínky pro personál, výborně. Auto žádné ještě. No ale my jsme teď chtěli pochopitelně, najednou na ty zóny, chtěli jsme toto. A jestli se nepletu, tak nám chybí už pouze ta židle. Já budu chviličku ignorovat ty maily, protože předpokládám, že to je samá katastrofa a že nejdeš celý svět se bortí do trosek a hoří v plamenech, nějaké to zemětřesení a tak dále. Malárie a já nevím co, černý tyfus. Ale pusme tu hru, ať nám to tady běží. Pořád se to tváří, jakože tam židle tam není. Já ji tam vidím. Ale nebyla tam. Tak ji tam asi nevidím. No taky tady to nám ještě jednu, přátelé, já nejsem v tomhletom žádný, kde pak jí máme, já jsem teď se s tom úplně ztratil, tady, žádný puntičkář, abych se ohlížel kvůli nějaké pitomé židli, že to stojí peníze. Tak, najednou, takže máme další místnost, kde můžeme najmout, předpokládám, dalšího doktora. Tebe chci. To je opravdu obvodák, on má vědomosti ze všech zastav to, ty. On se mi zase zmizí. Ze všech oborů. Což tuhle chvíli nám naprosto postačuje a ty jeho staty jsou naprosto skvělé. Tenhle má nižší staty, jako je disciplína, ale surgery... První pomoc nebo operování, teď si nejsem jist, ale ty jeho staty jsou nízké, ta hra je dobrá, ale přátelé, já tonu v informacích, já hlavně když jsem to hrál toho 31. loňského roku, nebo prosinci, tak tam tolik možností nebylo. A ta hra se mi zdála fádní a tež téměř nudná, a pokud se nevím, tak ta hra je Early Access a ta hra mě začíná mile překvapovat. Jediné, co mi trošku mate, je, proč tady nemůže mít 3 doktory. Jeden tady a 2 zde. Já bych potom jednoho mohl posílat na ty různá neštěstí, která se odehrávají po celém světě. Třeba by tohoto odešlo. All time, day, za den. To mě nechci. Jo, já jsem stavil, takže... Počkejte, to je zvík, nechci vík.
Tady máme docela slušný přivýdělek za ty konzultace, ale pořád se nám tam vykresluje ještě ty výdaje za pořizování těch věcí, takže nevím, jaký je progres. Jaký máme profit, respektive jako nemocnice, protože stále stavíme a nechce se mi to tam odečítat. Já bych tohle chtěl opravdu ještě rád jednoho doktora. A trošičku mě děsí, co dělá sestra. Mě napadá, co dělá. A určitě přijdou pacienti, kteří s tímto mají problémy. Ale to strašně rychle běží ten čas. Já jsem se ani nevšiml, Indonésie už je v trapu. A já to nemůžu akceptovat. Proč? Tohle je přece odměna to. A i tak bychom tohle ten generální tu praktiku, tyjo. To je čecho-angliština, to je zajímavý počin. Jo, takhle, já už musím vybrat. Takhle je to. Tak, tady mám jakýsi progres. Jeden doktor je pryč, to mě nebolí, kvůli tomu plakat nebudu. Máme tady jednoho doktora, který se snaží a pracuje. Dobrá. Tady máme tedy ty pacienty, jejich kondička. Nejspíš kolik utratili peněz, tady ten má zlomenou ruku. Tohle ten ještě není diagnostikován, nebo ona. David Iza, 49 let, co pak se ti stalo, chlapče? Spadl si z lešení nebo na lešení? To už je pochopitelně tvoje věc. Star practice. Tohle my jsme už splnili, takže to mohu smazat. Mi chybí jedna sestra, proto to ještě není splněno. Takže přátelé, ještě jednu sestru, aby jsme splnili tento úkol, který nám zadal někdo z vedení společnosti. Tohle se mi líbí. Není drahá a mít toho poměrně dost. Finish. Stáváme 33 330 korun českých, což pro můj jazyk byl krásný jazykolam a reputace plus 10. Wow, výborně. Máme tady další e-mail z vedení. Tak a máme získat... A to máme to splněno, my jsme to splnili ještě dříve, než jsme to dostali zadáno, tak jsme to splnili. Dobře, finish, reputace výborná. Máme tady další úkol, tato hra se mi začíná líbit čím dál víc, přátelé. A máme postavit právě tu místnost pro náš personál. Předpokládám, že to bude místnost odpočinková s televizí a s nějakým tím Gameboyem. Tak já jsem se zase vypnul čas. Čas se zastavil, přátelé. Tak a já se nebudu bát tady ten stafík přistavit k téhleté zdi. A hraje nám tady skvělá hudba, já nevím, jestli slyšíte úplně. Já jsem si tam pohrával se zvukem, aby ta hudba nebyla příliš nahlas. Ale občas se mi stalo, že pak zase naopak není slyšet vůbec. Ten hudební podkres téhle hry se mě líbí, mě osobně tedy, já na téhle tu hudbu já jsem. Dáme si sem kalendář, aby se viděli, co se tady děje. Tady máme nějakou vývěsku, tu dáme sem, tak to se nám to pěkně rozjíždí. Už se těším, až dostanu nějaký ten nový milestone. Ale si opět připomenu, na to jsem nechtěl klikat, cože to tam máme nového, jo, lékárna, WC. Klasika, nějaké nové možnosti, to znamená nějaké nová léčiva a schopnost rozeznat nové nemoce. Má znalost angličtiny, jak víte, je průměrná až podprůměrná, takže já nedokážu tyhle ty nemoci vůbec ani přeložit. Něco se žaludkem a pneumonie, to je něco, čemu rozumím nebo co znám, ale asi jsem tím nikdy neprošel. Tady už máme 6 konzultací a ještě potřebujeme 3 fyzické prohlídky
A pochopitelně ten staff room a máme nový milestone. Výborně, a tady máme dokonce cash, který nám roste přímo z naší krásné dlažby. Co nám tady touláš, ty potvor? Tady je jenom pro personál. My to tady pochopitelně označíme. My... Patient, běž pryč. Pacienty tady nechceme, nechceme, aby naši doktoři onemocněli. Jenom proto, že ty jsi taková trubka. Židle, aha. Jsem tady postavil neu... To dáme jenom židli? Co to tady? Vypadá jak při pánské volence. A mám tady takovéhle vymoženosti, ať se mají dobře, hoši. Tak, si stoupni z této strany. Tak budu sedět s hrníčkem kávy na klíně. Ne, nemůžu dát normální stůl. Jedině stůl s počítačem. Dekoraci nějakou, dáme tam kalendáři, taky vidí, co se děje ve světě. Ostatně, teda kolikáte, dáme tam lampu. Ten keř bych tam dát ještě jeden. No, už to nejde. Najednou to nejde. Tak, a já teda tuto zónu dooznačím. No. Tak, a pacienti nám sem nesmí. Tak, výborně, pouze se, co tady ty sestry dělají? Já to budu chvilku pozorovat. Přátelé, pojďme to chvilku pozorovat. Tak, já se podívám, co pak tady máme. Něco s ouškem, nedokážu to dopřeložit. Tady to můžeme diagnostikovat. Alergie, a kde nám tady přibyly tyhle ty dvě možnosti? Aha. Žež bych já sám tady učil diagnózu? Kdo to může zaškrtnout? To je zajímavé. Tady víte, že jedeme naplno. A nemůžeme tady to další, já to furt dráždí, že já bych tady dal ještě jedno toho doktora. Ne, nejde to, prostě to nejde. Mě dráží, do bezvědomí. A máme tady tu Indonésii. Tak výborně, otevřeme to. Tak máme tady poděkování, máme tady odměny, to znamená ty jeho obecné dovednosti plus 6 a jeho interakce s pacienty plus 2. Výborně, takže to můžeme zrušit. Máme tady nový milestone. O, to se nám otevřelo. Můžu se nějak pohybovat? To je to, co se nám otevřelo. Jo, takže my vidíme, co se nám otevřelo, ale nevidíme, co nás čeká v dalším milestoneu. Výborně, výborně, to jsem chtěl vědět. Pojďme se podívat tady, co nám přibylo. Co týče diagnostiky, co umí... Ano! Přibyly nám tady nové možnosti diagnózy. A nám přibyly možnosti, jak léčit tu danou nemoc. Probuchy, abych si udělal ještě... Abych se chtěl rozšířit vzdělání. No, nejsem proti tomu. Jo, tady můžeme dokonce nařídit prick test. Chovět to prohlídku. Ale já doufám, že naši doktoři vědí, co dělají. A že jsou sami schopni aplikovat nové dovednosti a schopnosti. Věřit tomu můžu. To je pravda. A co nám přibylo tady? Pa, pa, pa. Nic nového. Tady také nic nového. To, něco do toho WC. Jo, hele, vidíte, ještě můžeme dát skřínky vlastně. Takže jsem říkal, že je tady máme, že? Tak jedna... Kdo tam dal tak debilně tu skříňku? Já. Toalety, to je věc, která rozhodně patří do nemocnice, protože spoustu vašich pacientů má počítě s močovým ústrojím. A my to pochopitelně chceme někam sem přiřadit a rozhodně se to hodí sem k čekárně. Takže zde přistavíme zase, že zase budeme stavět a zase neuvidím, jestli vůbec jsem schopen vydělávat nějaké ty peníze. Ale doufám a předpokládám, že ano.
Máme dobré a fundované lékaře. Máme tady nový e-mail, zase nejspíš nějakou... Počkat. My tady možná máme někoho, sestru, ano. Tady. Výborně. Takže ji pošleme na do akce a tady zase... Tohle nám všechno zmizelo, tebe nechci. A pojďme si postavit tady nějaké pěkné záchodky. Nevím, kolik místa na to budu potřebovat, ale využiju celý prostor. Nemám tady ale prostor pro průchod budovou, ale to teď řešit nebudu. Tam pochopitelně můžou být pacienti, můžou tam všichni mají přístup do místnosti, pochopitelně, kde se vykonává potřeba, protože já bych nerad, aby pacienti nám tady kaleli přímo v čekárně. Tak stavte se tomu na odpor. Nemocnice je pěkně v pobíjám se, jak je velká mapa. Hoši. Přátelé, tak toto je velká mapa. Já se tady tulím k tomuhle tomu prostoru pro nový materiál a prostoru pro příjezd nových pacientů. Já se tady mačkám a podívejte se na to, co nám tady ta hra přichystala. Nebo tvůrci, no tak tohle to bude neskutečný komplex. Přátelé, tahle ta hra je čím dál zajímavější. Pojďme si označit tuhle zónu. WC, je to tady. Takže toaletky přidáme. Mohly by tu být i dveře, nemám nic proti tomu. Je to taková tradice, že u záchodu bývají dveře. To močení je potom sadnější a o té druhé věci ani nemluvím. Ale já jsem to neoznačil, tu zónu, takže pojďme si ji označit. Pojďme tady říct, toto je WC. Výborně. Tak. Máme opět splněno. Já si to opět pauznu, protože ten čas se mi zdá, že strašně letí na tu nejmenší rychlost. To by možná mohlo být malinko pomalejší, protože ty e-maily nám hodně rychle odchází pryč. Je to kompletní. My jsme uspěli. Nevím, jestli tam nějaká možnost, že neuspějete. Dostali jsme 27 tisíc, což je pochopitelně fajn. Reputace 33. A sestra dostala jí schopnost ovládat svoje povolání plus 1 a tu schopnost laboratorní krysy plus 6, když to nazvu takhle podivně. Tady máme něco dalšího od našeho vedení a to je odměna, přátelé, to je odměna, je to 150 tisíc a nějaké ty drobné, nebo respektive téměř 150 tisíc a reputace 15. Waiting room, my nemáme. Podíváme se na zóny, já nevím, jestli teda... Já jsem to neoznačil předtím. Finish! 250 tisíc, paráda! My taky máme už poměrně málo peněz, máme jenom 480 tisíc, protože výstavba každé místnosti stojí peněz, a tady tahle ta hra bude nadlouho. A vy si ji budete užívat, protože každý ten milestone vám přinese další a další možnosti. A nám už stačí jedno fyzické vyšetření. Tak jo, tak pojďme na to. Pojďme se ještě podívat na tento milestone, co nám tedy přinese pěkného. Ale chce to nějakou vyšetřovačku, hoši. Kolik je hodin? Je tady nějaký čas? Jo, oni jsou 3 ráno. Běžte domů. Ne, tohle je, přátelé, nemocnice. Nemocnice musí běžet 24 hodin denně. Pacienti nejsou nemocní na povel. My nepadáme opilí ze zahradních terásek hospůdek, které mají otevřeno dlouho do noci během nějakých pracovních dob, ale padáme ve 3, ve 4 ráno. Viď ty, Lojzo, co se ti stalo? Já teď
Nebudu stejně vědět, co tady má. Cítí se špatně. Bruising. To se tě vyšetřil. Jež, já jsem to zrychlil neskutečně. A není to už milestone? No ještě ne. Je to tady, je to tady, máme to tady. Laboratoř! Další možnosti, jak analyzovat našich pacienty. Další nemoce. Máme schopnost rozpoznat cukrovku. A něco kolem trakčníku. A používat další a další léky. A dokonce máme přístroj na analyzování krve. Přátelé, tato hra nám přináší stále a stále nové věci. Jak vidíte, mapa je obrovská. Je tady spoustu možností, jak se s touto hrou pohrát. Já se ještě podívám, přátelé, jak to vypadá s naší nemocnicí. Ale já jsem stále a stále stavil a nechce se mi... Počkat, já tady... Jo. 19 tisíc jsou výplaty. Jo, tohle jsou příjmy. Jo, výborně. My si s přehledem vyděláváme. Úplně s přehledem a ještě plus ty mise. Není problém. Že víte, není problém si tady vydělat. Tady se co děje. Začala hrát podivná hudba. Nejmi si tady nějaký mod, nějakých... Trošku mi vadí, že prochází tou zdí, to mě docela vadí dost, ale no, přežijeme to. Nějakých epidemií, které by toto, jo, rozumíte mi, jaký velký přísun pacientů, který bychom téměř nezvládali, to bylo určitě zajímavé. Máme postavit lékárnu. Přátelé, ale to již nechám na vás. Já děkuji, že jste zvládli tento pohled. Já myslím, že tato hra je rozhodně zajímavá a nezadá si s jinými tutely podobného typu. Třeba ze hrou Prison Architect. Rozhodně se mi ta hra líbí. Zajímá mě graficky zpracovaná. Aby bylo možná na místě udělat více skinů pacientů a možná něco vtipného. Víme, jak to tady v těch Them Hospital bývalo. Takže přátelé, já vám všem děkuji. Mějte se krásně a těším se v nějakého dalšího pohledu. Ahoj!